jsme jim vzali vodu. Modřany. Počkej. Jarda mi chce něco říct? Tam byl chlap, který se mnou seděl 5 let v kanceláři, ty vole. Co ty malý? Fakt? Chlap, co s tebou 5 let seděl? Na to si dáme. To je krásný. To je krásný. Jdeme dál. Máš jim přátelé? Je tady přítel z Francie. A jmenuje se Fred. A kdyby tady náhodou byl a rozuměl mě česky, Frede, tak přijď k nám. Kdyby ne. Protože mluvím dobře francouzsky. Tak Fred nepřijde. Je tady? Frede. Ne, nech se přijde od Frede, ne. Teď mi dámičku, Frede. Zou Frede? Francouzský, jo. Tak dobře. Fred nepřišel, začneme hrát sami. Můžu vás poprosit? Oli, prosím tě, můžeme? Můžu vás poprosit? Je tady pan Vodlárka? Říká už 15 let, takže jestli nechceš nasát, to se z nás maje. Leží ten víš, a i vedle sebe tlustí tenky, ty mě tvrdíš, že to všechno zvidíš, kdo by co jsem. Přijdeš si jen tak, to najdeš kopu rok, ale jestli padá na mé, abych odzapal. Zbytok to je výjist, to klidu všichni mají stejnou víru, ty mě tvrdíš, že to všechno zjistíš, že jsi duše. Sidej, jako, co si má se zdáš, naš si dneska píše, náš tu posláš. Vybráníš mi můj život, že o tom se tě další pojď, víš, že jsi snad, že mě dělá podrož, zbojí se. Nemohl si vlastně tušit, proto